Ale s Karlem Wagnerem zažijete. To je asi tak 3 roky zpátky. Byly krásný bílý Vánoce, my jsme vzali děti Karel 3 a 1 a šli jsme s nima na Štědrý den na procházku na hrad, aby jsme jim zkrátili čekání na dárky. A když jsme se vraceli na Rudovkou zpět, tak jsme si vzpomněli, že Vladimír Sýs se svou dcerou tam mají čajovnu. Řekli jsme si, zajdeme tam, tam bude hezky, děcka si odpočinou a taky jo, tam byla nádherná atmosféra, voněla tam purpura, lidi seděli, srkali čajíček, no krásný to bylo a do toho vtrhli naše děti, jo. Čili to totálně všechno tam obrátili, tu atmosféru. Karel si toho hned všiml, řekl, děti ke stolu, koleda. Děti sedli a Ježíšku, panáčku. A Vladimír si seděl dojatý a říkal, to je nádherný, jak ty děti zpívají. To je taková krása, už jsou talentovaný ty děti. To jsou tak krásný Vánoce, já už asi nebudu mít nikdy lepší Vánoce. A děti zpívali už 7. koledu, tak jsme se omluvili, pak jsme si mysleli, že stačilo, vyšli jsme ven a já jsem zjistil, že jsem tam zapomněl zapalovač, takový ten za 3,50. Jak už se nedá naplnit. A mně ho přišlo líto. Tak jsem se tam pro něj vrátil do té nejkrásnější vánoční atmosféry. Akorát jsem zaslechl, jak Vladimír Sýs říká své dceři, to je dost, že ty parchanti šli do prdele, co?